Nazdar lidi, zdraví vás Koubas u dalšího dílu single player let's play. Myslím, že to už je čtvrtý díl. A teďka dlouho díl nebyl, protože se mi do toho nějak moc nechtělo, ale teďka najednou mám nárůst videí a rapidně se zvýšil počet odběratelů. Tak to zase začnu točit a teďka jsem zjistil, že se mě nehoupá ručička. Co to bude, to houpání ruky, no? Tak počkejte. Tak je začátečnický fail, dám si češtinu, nevím konkrétně, co to je. Tak je, tak máme obtížnost, dáme na normální nastavení videa. Jo, tady je houpání, tak. Mám nastavený Optifine, aby se mi to méně lagovalo. Tak, je na začátečnický fail a já nevím, co jste viděli a co ne. Vím, že jste neviděli tady toto, jsem si tady uspořádal vedny. A napsal jsem si tady různé blbosti, kamení, dřevo, vzácné kovy, přírodní látky, nástroje, písek, štěrk, hlínu, ostatní věci a dropy z mobů. Jo, tam budu se to dívat a pak jsem, myslím, ještě neukázal, že jsem tady to prodloužil a udělal jsem tady takovou farmičku. A musím připomnout tuhle trávu, protože tu jsem tady vedl fakt dlouho, protože to bylo, jsem to vedl, myslím, odtuď, jo, tady vidíte tam dole, jsem to vedl až sem. To bylo to neskutečně dlouho. A až to dovedlo, tak jsem to všechno zničil. A mám teďka takovou farmičku malou na jídlo. A v dnešním díle, bychom si měli vydat do, jako tady po okolí a najít si nějaký jídlo, protože žádný jídlo nemáme, takže trošku nám to bude vadit. Tak, nalovil jsem si tady 4 ryby. A to se nám bude hodit, jestli potkáme ocelota, aby jsme si ochočili. A ještě můžu vzít nějaký nástroj, aby se mohl vzít, že jo. Tak, jo, jinak jsem pokácel další strom. Byl někde, myslím, tamhle, někde. Tam je taková, rybníček, jo, rybníček tam byl. Tam rybníček a tam jsem pokácel jeden ten masivní velký strom. Jak řve ta hudba? Jo, mám na sedmicu. Se slabým spíš šusové. Jo, šlo. Tak, a vezmeme si železný meč, železný krump. A uděláme si ještě nějaký normální. Já se vůbec neřídím těma, já prostě něco mám, že jo. Takže, sekírku, lopatu a torče, konkrétně stak. Tak. Ještě než 16 nebo 2 staky. Je to možné? Ne? Stak? Nevím, už blbnu. Tak, sepírka a lopata. Je. Tak, a co bychom ještě mohli potřebovat, lidi? Mně řekněte, dřevo, hlínu, ale jo, nějaký ty, hlíny mám málo. Ještě to, co mám ještě tady, no, si nechám tady teda. Ještě si teda vezmu nějaký ty šutry jako podstavný blok, kdyby náhodou, že jo. Tak, a vydáme se teda konečně na výpravu. Jo, tady jsem ještě tohleto zapomněl říct, si tady dal torčku a tady zase zničila tahle, takže jsem musel se dorůst troch, jo. Tak, a kudy se vydáme? Určitě ne tam do bažiny, určitě ne tam do tohleto, takže půjdeme někam cca tam. Takže vydáme se tam. Skočím to. Neskočím. Au, au. Tady jdem pomalu. Tak, no, super. Řekl jsem směr, ale už jsem se ztratil. Tak, nahoru. Nahoru. No. Tak je dneska zábavný díl. Se to mohlo možná udělat offscreen, ale to už teďka. Když jsem to začal natáčet, tak prostě ano. No. To je jak na potvoru začne noc. Ach jo. Ty je. No nic, přežijeme, no. Snad. Zase tak masivní to nebude.
Já jsem přijel jak Tarzan, ty vole. Akorát Tarzan si nikdy nezabil. Já jo, já se bím furt. Tak, no, zatím zrušil. Ovečky. Prase? Žeby? Kuře? Žeby? No, prase. Jo, první prase! O co, že mi nic nedá. No, tam dvě šmičičky. Nádhera. A už se spavnou potvorky. Vidím creepera. Creeper! No, nic ti nedáš. KFK. OK, no. Tak pojď sem. Pojď sem. Jsi uražený na mě? No, co? Ti něčím naštval? Oh, no. No. Efektivní těžení hlíny. No, hlína se nám teďka hodí, no. Good power. Nevím, co bych dělal s TNTčkama. Ale možná pro... Ne, enchantování to taky není. No prostě pro lektvary se nám to bude hodit samozřejmě. Tak, vylezeme. Nebyl tady na dvou kosťák? Byl. Byl tady kosťák? Nebyl tady dva, myslím. Wow. Tyve, vovce, jděte do prčic. Chtěl říct něco z prostšího. Skyblock, hustý. Skyblock naživo, v normálním reálném životě, no. Tyve, nesej mě, ty voje. Tak to umím. Oh, no. Jsem solekol. Lokol. Jsem solokol. Zatím teda nic moc nevidím. No, jestli vůbec něco vidíte, ale já zase tak blbý nemám, jo. Au. Se bych si na ty životy měl dávat větší pozor, protože začal tak dílo a máme už jen tři životy. Tudíž to není dobré. To je blbé. Ach jo. No, hop, au. Taková, jsem takový kamikaze, tyve. Vojíčko, to je jasný, co to znamená. Puťa, pojď sem. No, pojď sem, slepico blbá. Ale velká vajíčka by se mi jako hodily, jsou teďka celkem drahá. Co teďka chtějí, ve, potom. Slepico. Sí. Puťa. A tě slyším. Najdu, hledám. No nic, stajím na tebe. Protože jako vážně stejně nebudu 10 minut na tebe číhat. Tak blbec. Tve, povrnou se jim vůbec nějaký zvířata? Haló? Slepice, hurá. Aspoň někdo. Wow. Zomí, je vajca, se taky hodit. Tatará. Je to pro dobrý účelí. Soráč. Wow. Ne. Já nechci dělat s creeperem tulituly. S tebou si už vůbec nechci hrát, zombíku. Pojď se, no. O. Neměl jsi to dělat. Ty taky zombíku, už. Já mám jenom jeden život. No, tyhle, jo. Viděli jste to, mám meč. Ze zomboně mě spadl meč. Díky. Se hodil. No.
jsem se zase nepodíval, když jsem začal natáčet, no. Je bratek slepice, že jo? A už slyším ještě k tomu. No, ne. No, zatím teda nic moc, no. Je. Myslím, že tady budu něco spavnovat, tady budou nějaké epické bitvy. Si budu nacházet jedno zvíře za druhým, že nebudu vědět, který zabít. Ale ono mezi tím... Ovno, zatím jakože. Protože toto... Zombík, juchu. Silný maso se hodí. Honí. Zombíčí maso se mě hodí jako mrtvýmu voda. Tve. Ne, ve. No, ve. No, ve. Každý mi tref sebe. Ach jo. No jen jdu asi domů, tebe. Chci vyspat. No, hoď co. Díky. Hodná holka, hodná. Jo. Oh. Taky. Enďak. Kde jsi? No, ale se ani poštět ještě nebudu. Přece mám jenom hodně životu. Nedíval jsem se na tebe, doufám, že jo? Ne? Ahoj. No, taky. Tak jo. Soused. Soused Čorkaš. No. Tak. Teď teda nějak se dostat zpátky nahoru. Domů. Taková dlouhá výprava to byla, no. Au. Ach jo. Spáchám se vybraž normálně asi. No, že by tady byl. To jdu, kam jdu, koně zase. Tak. A domů. To je zase ta díl, ty vole. To je prostě díl zase, no. No a se prvně vyspím. Haj. A hačičo. Tak, hurá. Hurá. No. Tak, teď si necháme teda usmažit maso. Jedno, druhý, třetí. Sníme tohle. No jasně, budem topit dvě. Masem, že jo? Masem budem topit, to je samozřejmost. Tak, se podíváme. Je to tady provazuje ta farma. Normálně, když tohle, když jsem to tady vytvořil tu trávu, tak jsme tady spamnoval jeden ocelot za druhým. Vážně, jestli mě nevěříte, tak nevím, no. Mě nevěřte. Tak. Proč čupím, ty ve? Haló? 1, 2, 5. Proč čupím? Nesmím skákat, ale můžu chodit potom, jak... Nevím co, jak střelenej prostě. Ra. O. Super. No, utíkej. Jsi osmažila, že jo? No, tak se ještě toto. A jíme. Ňam. Tak. Ňam. Tak. A mám jedno do zásoby. Tak, super. Získali jsme jídlo, jo, jedno jídlo. Docela jako slušná cesta za jídlem. Dostali jsme jedno jídlo. Když nepočítám teda víc, co jsem si teďka tady vzal. Tak jako celkem slušný. Na takových 5 minut. Za 5 minutovou výpravu jsem dostal jedno jídlo.
Co šťastný to je. Mladec. No. Nevím. Já si testu udělám nějakou ohrádku pro ty. Pro slédky. Tak, 8 fenců. My vlastně teďka už nemáme, nemůžeme mít stejný dřevo, co? Už máme barevný. Tak ho to bude bez barevnýho. Tak. Šup, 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 šup. A šup, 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 šup. Šup, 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 šup. Ano, nádhera, že jo? No. Jsem trošku teplej, ale nevadí, že jo? Aha, mhm. Tak, mě mohlo stačit, ne? Pro slepičky. Tak, 14. Skoro tak. Mě se díl, se si něco bude začnu natáčet, tyhle, to bude katastrofa. No, zase mi to nevyšlo, nevyšlo. Ne. No a co? Tak. Krásný dva styky mě zbyly. No, vyhoď hlínu. Nepotřebuje, že vlastně. Tak, mrtočku. Tak, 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 a tak, a hodím točku som idiot, a semka hodím něco normálního, by mě nevyskočili, ne, proč to ruku, když mám sekeru, no, co jim toto, já nevím. Tak, tak. Teď to vyjím zpátky, takhle. No. A teďka vytvoříme tu branku, no. Jak se kraftí takhle. Samozřejmě, že to je naopak, že jo. Nikdy to nemůže být tak, jak si myslím, že to bude. No, máme ju. Super. A sem, ano, tak a semka hodíme, jedna aspoň, no. Mám jednu, nádhera, no, že ona bude mít dvojička, tak tady si to za chvilku rozroste, no. Nevadí, zatím jedna. Pomalu, ale jistě už se to trošku tady rozrůstá. Tak, co máme, tak plus minus 10 minut, že by? No. Co já si bych mohli dělat? No, možná fakt půjdu normálně, že? Který by zase uklidil, že jo? No, to je mně normální. No, zase vydáme na tu cestu znovu, no. Tak co, pověď to až dolů? Aha. Nevede. Co ty? Někam zavedeš? Banzaj! No, speciálně spadl úplně dolů, no. Takhle. No, nějaký to bylo. Please. Please animal. Nebývej ovce, ale... Kivka. Já nechcu ovečky. Já chcu kjavy. Nebo piasata. Nebo slepice. No samozřejmě, ne slepice jako učitelky, ale jako... Nějaký... Jako prostě zvířecí slepice, jo? Normálně. Nerozumíte, tak nic.
Epic jezero. Vajco. To znamená slepica. Je proč taky, no. Mám možná lepší. Doufám, že to nebude tak sekaný. No a pak. Nevidím tě. Nevidím. Piky na hlavu, já už na babu nehraju. Noze. Se nebude vycvičená slepice, co? Sem. Dve. Ne, prostě neštví mě. Au. Štví mě. Prosím, vylez. Ti neoblížím. Našívej, co je. Puťa. No, pojď sem. No, pok. Pojď sem. Tě nechci oblížit, já se chci jenom k tobě dostat a... Zabít, no. Dobrý, no. Je to venku. Taky zelený, je to tady strašně normálně. Odkud jsem přišel? No, šikévka. Někam dolů se takhle vyhrát nebudu, si mě nechce. Bééé. Já nechci bééé. Já chci buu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 
Versus, když nenatáčím, tak to je spawnu hnedka ve tady. Se vracím, co? No. Když se nenatáčím, tak to se spawnuje o 106 ve, jenom jak zapnu fraps, tak je to... No. V prčicích. Jen slušně řečeno. Dvě. Kejvka. Manera. Kdy mám zatím dost. No, vyskáču nahoru, no, uvidím, jestli někoho vidím. Mádera. Super výhled, ty ve. Co na druhé straně? Ještě lepší výhled, ty ve. No, malé rybovce. Já se na to vykašlu normálně. Nikdo nemá rád. Takový strašný. Taková strašná. No, ve, gilka, žuva. Ve, prosím. Mluvím ze zé. Ale ne mimozemšťani, vole, ale prostě... Vovce. Ne vovce, kráví. Ne kráví. Tak prasata. Když ne prasata, tak prostě... Slepice. Ono by mohlo začít pršit maso, ne? No slepice, ve, pojď sem. Spoj něco, ve, pojď dolů. No, pojď dolů. A ti pomůžu. Pojď dolů? OK. Pojď sem, no. Tadadá. No, aspoň tak. On dvě ty, kolik? Pířiček, no, čtyři. Ach jo, dvě. Dneska to prostě nejde. Nepůjde ve. Já dneska úplně ve prčicích se nic nedaří. Nic. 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 Nic se nedaří. Nedaří. To blbý. O, čau, ej. Jaký nemáš rád? Nemáš. Jsou smutky, ty ve. Ej, daj mě XP, ve, to je super. XP stejně ztratím, protože se zabiju, že jo. Come on, baby.
Banzaj! Pojď sem. Nové maso, super. Já bloudím, jako kdybych byl někde v džungli, no. Čím to bude, nevíte? Je... Je nic, ale ještě nic je. Ještě něco mám dělat normálně. Oba. Koslivec. Zombík. A je těch hub tady ale je. Mějte si vy dva při zubu. No pojď vás nahoru. Dík, vole. Strašně hodnej. Jsi to vzpomněl, jo? Co si jako dovoluješ? Pojď sem. Pojď sem, no. No. No, můžu asi domů, jo. Já, co mám dělat. Já ti to zahlásil, že už mám málo místa na disku. Což je teda fakt divný. Doufám, že to ještě nahrává. A já kastra rychle vydám domů. A tipnem to, no. Tipnem. Zatrhnu si tipec. No, tak to je asi vše, no. Toto video bylo takový dost chabý, teda jako. Z jednou nejchabších videí, co jsem mohl vydat. No ale jestli se vám toto video líbilo, o tom pochybuju, tak dejte like. Jestli se vám nelíbilo, tak prostě dejte dislike. A jestli se vám chce, tak dejte klidně i odběr. Chci být informovaný o nových videí. A jinak se s váma loučí Skoubas. Mějte slepico. S kuřáckým vlastně ještě. Tak čus no.